Utkání 21. kola Gambrinus ligy mezi 1. FC Brno a Sigmou Olomouc přineslo domácím příznivcům jednu dobrou a několik špatných zpráv. Nejdříve tu dobrou. Trenéru Beránkovi dokonale vyšlo první střídání, když po hodině hry poslal na hřiště místo Pospěcha 19-letého útočníka Michaela Rabušice a ten se mu po 2 minutách odměnil gólem, jeho prvním ligovým v kariéře. No tak byla dobře, koplá standardka, golman vyrazil balón a já jsem to dorazil, no, do toho tam jsem a nad ním skákal balón, takže já jsem tam vlítl a břichem jsem to tam dotlačil, no. A teď už jen ty špatné. První nepříjemný fakt byl zřejmý už před výkopem. V Brně vymřeli fotbaloví fanoušci. 2000 návštěva je ostudná a omluvou nemůže být chladné počasí ani televizní přenos. Dění na trávníku bohužel odpovídalo diváckému zájmu. K vidění byla řada nepřesností a jen málo fotbalového umu. Domácím nepomohly ani poměrně odvážné změny v sestavě, k nimž se odhodlal trenér Beránek. Ten nechal na lavičce sedět Hajnce, Střeštíka a Živného. Poprvé v životě se objevil v základu záložník František Schneider. Na levém kraji zálohy trošku překvapivě nastoupil útočník Josef Šural a na levého beka se posunul Brazilec Elton Lira, který se do sestavy vrátil po menších problémech s třísly. Střed obrany pak měl vystužit zkušený Martin Švejnoha. Brňanům chyběl především nápad a větší kreativita a když už se dostali k zakončení, tak jim chyběla přesnost nebo razance. V první půli byl nejvíc nebezpečný Zbyněk Pospěch, jenže slibně rozehrané situace neřešil právě ideálně. Olomouc toho do přestávky také mnoho nepředvedla, přesto odcházela do kabin s jednogólovým náskokem. Po trochu přísně odpískaném faulu Schneidera na Melíňa zahrával právě brazilský Spielmacher trestný kop, na který si naskočil špatně pokrytý stoper Hudec. První gól je hodně těžký pro brankáře, protože to je nastřelená standardka. Zbývají hráči a jsme si na tohle už se zápasem trošku soustředili, chtěli jsme se na to dát pozor. A bohužel z toho úplně o tom, na co jsme upozorňovali, tak úplně ze stejné situace prakticky dostaneme branku. Trenér Beránek měl při odchodu do kabin určitě o čem přemýšlet. O přestávce nevsadil na změny v sestavě, ale na důrazný pohovor. Jenže výsledkem byl jen Kalivodův pokus, s nímž si poradil gólman Drobiš. První zásah do sestavy přišel v 63. minutě a byla to šťastná volba. Střídající Rabušic nejprve sám vybojoval standardku, kterou zahrával Kalivoda. A po Švejnohově hlavičce do tyče se nový muž na trávníku poprvé zapsal mezi ligové střelce. Při svém druhém startu. No tak já jsem útočník a jsem o to, abych dal góla. No, trenér na mě vsadil a vyšlo to, no, ale pak zbytečně dostaneme góla a skončí to 2-1. No. Radost z vyrovnání skutečně netrvala dlouho. Po pravé straně unikl celkem bez povšimnutí protihráčů Brazilec Rossi, který předložil krásný centr úplně volnému Janotkovi. Brankář Lejsal byl prakticky bez šance. Stejně jako v utkání na Spartě se ukázalo, jak moc Brnu chybí zraněný kapitán Jan Trousil. No, je to spousta branek a jsou tam velké chyby. No. Je potřeba do toho dát víc důrazu a více soustředit, tak ten míč chtít uhrát. No. Určitě Honza je kapitán, určitě chybí, ale tolik branek obdržených si myslím, že není o jednom hráči. Tak samozřejmě říkám si, že každý hráč by měl být nahraditelný, ale tady ty standardky ukazují, že z těch míst, kde on hraje, tak tam dostáváme góly, takže zatím jsme v těchto chvílích nahradit nedokázali. 6 obdržených branek ve 2 zápasech je příliš. V závěru musel brněnský tým otevřít hru.
čemuž měli přispět i příchody Střeštíka a Hainze. Druhý jmenovaný stihl alespoň nebezpečně vystřelit, ovšem kýžený gól nepřišel. A to se v posledních vteřinách utkání vydal před olomouckou branku i Martin Lejsal. Tak určitě, že je příjemnější to, když v posledních minutách nemusel naběhat na standardku, ale prohrávali jsme, takže se tam musel naběhnout. No a balon se ke mně nedostal, to branci od hlavičkové přede mnou. A jak jsi na tom s hlavičkováním? Tak jsem vysoký, takže nějak bych tam do toho šel, no a doufám, že silou vůli bych tam tlačil, ale bohužel se tak nestalo. Na závěr přeci jen jedna dobrá zpráva, bohužel však pouze pro Olomouc. Sigma totiž poprvé na jaře vyhrála. Naopak Brno po slibném jarním rozjezdu kleslo na 9. příčku v tabulce. Proč? Tak soupeř byl produktivnější na 2 góly. Stali jsme laciný gól první ze standardky, který samozřejmě soupeře nakop a nás trošku utlumil, když jsme hráče o poločase nabádali k tomu, že máme na to, abychom to otočili, vyrovnali jsme a dál jsme hráli na vítězství a pak jsme tady propadli na levé straně naší obrany, soupeř udělal krásný útok, dal center a v podstatě dá se říct, ze 2 střel na branku dal 2 góly, byl produktivnější, no a nám chybí, no v naší útoční fázi nám chybí potřebná kvalita. No, takže si myslím, že máme velké mezery v defenzivě. No, nehráli jsme dobře vůbec, já si myslím, že to byl od nás špatný zápas a dali jsme hloupý chyby a takhle to prostě dopadlo a takhle hrát prostě nemůžeme. Pohárové příčky se Brnu pomalu vzdalují. Co s tím trenér Beránek během reprezentační pauzy udělá? No nic, musíme hrát pracovat a tréninkem prostě se znova do toho dostat poctivou prací a já nic jiného, žádnej všelek neznám, prostě musíme se znova semknout a začít poctivým fotbalem prostě se dostat k tomu, aby jsme se znova dostali do pohody, která samozřejmě díky těm dvou posledním porážkám samozřejmě není. To je naprosto logický a pochopitelný.